Ecom Transport, partner, na kterého je spolehnutí. Líbí se vám naše velké vozy? Chcete si vyzkoušet, jak se ovládají? Přijďte si zajezdit s Mercedesem. Cože? Máte jen řidičák skupiny B? Nevadí, profesionální instruktor vám poradí. Tak a u nás už to jezdí a kdo chce, může si přijít vyzkoušet řídit naše Mercedesy. Více o pracovních příležitostech a o zajímavých benefitech na www.modra-vlna.cz